Tak tohle je komár. Tenhle zatraceně ostrý týpek je můj spolužák z jeslí a kámoš z dětských táborů. Co je ale horší, v pubertě jsme spolu založili hned několik kapel a balili na ně holky. To nám bylo 15 a ku podivu nám to vyšlo. Ale o tom až jindy. Kdysi dávno jsme si totiž taky slíbili, že spolu jednou vyrazíme líst do Josáčů v Kalifornii. A to jednou je teď. Yosemite čekají. Já, když jsem se doma balil, tak se mi stala taková lehce trapná věc, že náš pes, náš pudl, který se jmenuje Garmin, mi přibalil jeho oblíbenou veverku. Amazing country, my friend. Je to taková ta nechutná hračka, co je rozkusená, rozšpižlená a smrdí. A on mi tam takhle dal, abych měl kámoše, tak to jsem jí neměl jako to srdce vyhodit, takže veverka odteď jede s náma. Jak se ti spalo? Dobře, dobře. Tak to je Kalifornie, baby. Wow, Kalifornie. No a když se člověk takhle podívá na ty své jako parťáky, tak jako s nimi zase tak velký rozdíl není. Jako... Máš menší nos. A možná nejsem takhle vyprázdněnej, ty. Jo. Tak jo. Tak my právě teď poprvé vidíme kapitána. Komáre, co říkáš na to, když ho vidíš poprvé kapitána? Nemám slov. To je velký, vej? To velký. Ale shodli jsme se teď, že jako je to velký, ale jako že jsme se ještě z toho že to přijde, až to uvidíme blíž. No zatím jsme se z toho neposrali. No, já jsem nechtěl říct tohleto slovo, víš, protože nás můžou sledovat lidi, ty to jako nejvýznam toho jako slova. Jako děti myslíš, jo? No, tohle je tak jako přísný slovo, víš, a v té letecké komunitě já vím, že to asi můžeme použít. No, prostě jsme se ještě neposrali. Já můžeme, protože děti musí vidět, jo. Jako když pojedeš na El Capa, tak... Důležitý je se z toho neposrat. Máš se držet vlevo. Držím se vlevo. Drž se vlevo. No jo, to je tam, víš? Ty držel vpravo. Tak je to furt. Tyjo, to je obrovský. Kromě mě a Komára s náma vyrazil ještě Honza a jeho pekelný matroš. Ta psychická převaha musí být materiál. Náš cíl je jednoznačný. Lost Arrow Spire. To je to místo, kde před 30 lety zahynul Lanč, guru všech českých pískařů. Jen co jsme vylezli na hranu útesu u Lost Arrow, spadly nám brady. Ale ne z toho kulervoucího výhledu. Ona vám tady nahoře zněla čeština, my úplně náhodou potkali dvě český holky, Markétu a Terku. A tak najednou bylo nás 5. Super. Nazdar, Míro. Nevím, jestli tam nahoře koukáte na YouTube, ale pro případ, že jo, to je takový můj osobní vzkaz. Jsem na tom místě, kde si zhučel v roce 93. Vybral si teda pěkný místo. V životě bych sem takhle nevylez. Neuvěřitelný. Jsem právě pod Lost Arrow Spire. Za mnou je přímo Spire, před mnou je Cliff. Tebe se to stalo někde tady. To je knížka ze života horolezce, která se mi dostala do ruky díky našemu středoškolskému profesorovi Márovi Janu. Mě docela hodně ovlivnila a já jsem vlastně na základě této knížky nejenže začal víc líst jako spousta jiných lidí v Čechách, a taky jsem dostal svoji knížku ze života fotografa. A věřím, že pár lidí jsem namotivoval víc fotit a tolik se toho nebát, stejně jako ty si namotivoval spoustu lidí jít si za tím lezením a užít si to, což je super. Takže ti děkuju za tvou inspiraci, já se k ní velmi otevřeně a rád přiznávám v předmluvě ty knížky. Ale ty jsi mě dostal natolik, že jsem vlastně za tebou vyrazil i na Amara Blam, místo, kde si udělal největší výstup tvýho života v roce 86. Ale ty jsi tam vylez cestu, takovou direktku,
6 nahoře nocoval. Vyprávěl mi o tom tvůj kamarád Jirka Havel. To bylo v roce 1986. To jsem si říkal, to snad není možný, takovýhle fantastický kopec, že já bych na vlastní oči viděl a to. Že jsem byl strašný magor, prej. A Marablam, tu cestu, kterou si lezl, po tobě už přelezli 2 lidi, ale trvalo jim to 35 let a samozřejmě byli spolu, na rozdíl od tebe se jistili a používali nějaké takové metody, jakože nelezli sami. A byli to Háček s Ratlíkem a po 35 letech po tobě to vylezli, takže klobouk dolů. Čau Míro! Nazdar Míro, vole! Ty jsi kaplňák, vole! Taky jsme byli v tvých cestách, co si postavil nebo našel v Ádru a v Teplických. No a tímhletím si myslím, že už bych mohl to moje stolkování tvojí osobnosti uzavřít. Takže ti moc děkuju a třeba se tam nahoře někdy potkáme, doufám, že to nebude moc brzo. Mně se tady ještě docela na té planetě líbí. Tak dík. Dobrý den. Vrchol Lost Arrow Spire. Tady sedím právě teď. Tady sedí Honza, hala, počkej, ukážu Honzu. Nazdar. Čau. Čau. Na vrcholu Lost Arrow. Wow. Se mi ty vely. A dole tamhle někde ještě pod námi je Komár, Terka a Markéta. Takže pecka. Jak se jmenuje ten týpek, nevím, ale poslal bych na něho modní policii. Čau, koukejte se na něj. I love your leggings. Oh, thanks. Yeah. Čau. Tak Teres, vezmeš si mě na starost? Jasně. Já se toho jako nebojím, ale těším se. Zároveň je tam jisté třepení, takže abych věděl. Tady máš trošku nevýhodu toho lana. Tážel karta. No já se o toho pustím a sednu si. A tak jsme vylezli na počest Míry Lanče Šmída až nahoru. Nahoře Lost Arrow se od nás Honza tak nějak trhnul i s jeho pekelným matrošem. A nám nezbylo nic jiného, než vymyslet, co dál. No, stačilo jenom zvednout oči. Vždyť logický cíl je přímo na dohled. Doslova legendární a ikonický Half Dome. Místo Honzy se k nám přidal Sámo, takže nás už zase bylo 5. Tak tohle to je Half Dome a tohle byl ještě nedávno Komár. Ale už se z něho stal čáp díky těmhle lidem. A tyhle lidi říkají, že čáp může vylízt na Half Dome. Tak na to jde? Ale zakázaný, ale čáp. No, komár by taky kraviny nedělal, ale čáp na Half Dome líst může, ne? Čeč, se na to jdeme podívat.
Je to nádherný trek, no ale mají tady takovýhle šišky. Šiška je velká jako moje 2 hlavy, to asi vidět můžu. Ty pičo! Jo, tady už jsem našel dílek. Jo. Hej, já jsem se málem posral na druhým, ty vole. Tak tohle bylo hustý. Koukejte na to, lidi! Já, vrchol hal v domu. Jseš dobrá. Že já jsem to říkal, že to dokážu. Já jsem ti věřil. Hele, kámoši jsou tady, aby ti pogratulovali, jo, přišli jenom kvůli tobě. OK, jsem mě, čau, díky, čau, bro, já, it was perfect, já, it was sweet, já, čau, s pivkem, já, čumíte co, v Pardubicích, já jsem na Havdomu, názvali, wow, ještě, že nemám žádný vnitřnosti, to by mě úplně rozebral, nazdar, já, a teď zpátky do Pardubic, jo.